Ten samotný proces v případě, že videoasistent rozhodčího má pochybnosti o tom, že došlo k něčemu závažnému, něco, co by potenciálně mohlo změnit jeho rozhodnutí, tak ta procedura by měla vypadat tak, že prvním bodem je kontrola, takzvaný check. Kontrola, kdy pokud je přerušená hra, rozhodčí na hrací ploše dostane informaci od videoasistenta rozhodčího, že je situace kontrolována. Pokud to videoasistent potřebuje více času, měl by rozhodčí na hrací ploše naprosto zřetelným způsobem toto dát najevo. Ten signál je jednoduchý, rozhodčí přiloží prst na ucho, po případě k tomu přidá svoji ruku předpaženou a dává jasně najevo, že pozastavuje navázání hry do doby, než bude proveden check. Pokud v tom momentě videoasistent začne zkoumat další záběry, protože má dojem, že skutečně došlo ke zjevnému pochybení, hlavní rozhodčí by měl dostat jasnou informaci, že ta kontrola takzvaně přechází do fáze přezkoumávání. A v ten moment vlastně hlavní rozhodčí použije druhý signál, což je klasický televizní signál obrazovky s tím, že začíná proces přezkoumávání. Na základě tohoto pak může v těch faktických případech, je dosaženo branky, předchází tomu offside například, tak na základě i tohoto potom může přijmout finální rozhodnutí, anebo druhou variantou je, že je doporučeno tomu hlavnímu rozhodčímu, aby se šel sám přesvědčit k monitoru u subjektivních situací incidentů a zaujmul k tomu své stanovisko. To znamená, on se přemístí k monitoru, videoasistent mu pošle dle jeho názoru nejlepší záběr, přesvědčující, nemusí být konečně, musí být finální, nemusí být přesvědčující pro toho rozhodčího, to znamená, vyžádá si rozhodčí další záběr, nelíbí se mi to a tak dále. A na základě toho by měl rozhodčí rozhodnout o tom svém rozhodnutí. To znamená, poté, co zkontroluje situaci u monitoru, přichází druhý signál televizní obrazovky, kdy jasně dává najevo všem na stadionu, že mění své rozhodnutí na hrací ploše a naváže správným způsobem. To znamená, dám příklad, odpíská pokutový kop, video asistent zjistí, že se jedná, že se o pokutový kop nejedná, že se jedná o zjevné pochybení tím, že například útočník nafilmoval, nasimuloval pád, že tato procedura celá proběhne a následné řešení nebo vyřešení celé té situace bude nepřímý volný kop a udělení žluté karty, osobní trest.